Meditace k slunečnímu zatmění. Použijte svoji vlastní techniku a uveďte se do uvolněného stavu vědomí. Vyjádřete svůj záměr využít tuto meditaci jako nástroj pro urychlení procesu nastolení harmonie a jednoty pro planetu Zemi a její obyvatele. Vizualizujte si sloup světla, vyzařující z centrálního galaktického slunce. Jak prochází všemi bytostmi světla uvnitř našeho solárního systému, přes slunce k zatmění a měsíc. A potom přes vaše tělo do středu Země. Vizualizujte si druhý sloup světla, jak vystupuje ze středu Země jak stoupá přes vaše tělo vzhůru do nebe přes všechny bytosti světla v našem solárním systému a v naší galaxii. Nyní sedíte ve dvou sloupech světla. Které proudí oběma směry nahoru i dolů současně. Udržujte tyto dva sloupy světla aktivní po dobu několika minut.
Nyní si představte jemně růžovou, léčivou ženskou energii. Jak léčí všechny lidi na planetě od jejich trauma. Jak přináší mír, harmonii, porozumění, hojnost a jednotu. Představte si, jak toto jemně růžové světlo léčí mysl a srdce lidí po celém světě.
Představte si, jak všichni pracovníci světla, bojovníci světla a lidé žijící v pravdě pracují v jednotě, aby vytvořili novou zemi. Představte si, jak lidé na zemi oslavují a s radostí se přidávají k vytváření naší nové reality. Kde každý může mít to, co potřebuje, a kde si může svobodně vybrat, jak chce žít. Bohyně chce jednotu a jednota nastane.